Policejní kontroly na silnicích, policisté dohlíží na návrat lidí z dovolených. Unikátní jubileum ve Gdyni, klientka domu seniorů oslavila 100 let. Cval i hřebelcování, děti si u Tachova vyzkoušeli život kovbojů. Konec letních prázdnin, začátek školního roku a vysoký počet dopravních nehod. Některé z nich měly dokonce fatální následky. To jsou důvody, proč policisté obsadili silnice. Kontrolují prakticky všechno, co se zkontrolovat dá. Rychlost, technický stav, způsob jízdy, ale i alkohol nebo drogy. V souvislosti s koncem prázdnin a začátkem školního roku probíhá na našich komunikacích v našem regionu zvýšený dohled policistů nad silničním provozem. Zvýšený dohled potrvá do konce srpna. Záběry, na které se teď díváte, budou každodenní realitou, a to kdekoliv. Bezpečnostní akce odstartovaly už ve čtvrtek, na dálnici a výpadovkách. Během víkendu, kdy se budou lidé vracet z dovolené, budou i přímo ve městě. Já bych řekl, že jich moc není, ale doufejme, že to k něčemu bude. Protože když to vidím ty vesnice okolo, tak kolikrát je to hrůza teda. Je to potřeba, no. Chtěli bychom dále upozornit řidiče, že v souvislosti také s koncem prázdnin a začátkem školního roku, aby pamatovali i na ty nejmenší účastníky silničního provozu a sledovali více jejich pohyb u komunikací, byly ohleduplnější a opatrnější. Vedle osobní dopravy se policisté zaměřili také na kamiony. Vedle dokladů o nákladu, technického stavu a povinných přestávek je také zajímalo, jestli nejsou přetížené. Na některých stanovištích proto budou mobilní váhy. Jako určitě jsou dobrý, ale bylo by dobrý, kdyby ty opatření byly na všechny. Nejenom na řidiče kamionů, prolezeme auto je půl roku starý, doufám, že na to mi zde najdou. Škoda, že my řidiči kamionů jsme laciná lovná zvěř. V návaznosti na to bude na začátku nového školního roku probíhat ze strany policistů krajského ředitelství policie Plzeňského kraje dopravně bezpečnostní akce Zebra se za tebe nerozhlédne, kdy žáci na přechodech u škol se potkají s dopravními policisty, s policisty pořádkové služby i v součinnosti s městskými strážníky. Velký požár zachvátil včera v noci skládku u Černošína na Tachovsku. Hasiči vyhlásili druhý stupeň požárního poplachu a na místo vyjelo 12 hasičských jednotek. Kvůli podezření na výskyt nebezpečných látek v ovzduší přijeli i odborníci z laboratoře v Třemošné. Naštěstí ale jejich zásah nebyl potřeba. Hasičům se povedlo zkrotit oheň do rána. Pracovníci Plzeňské fakultní nemocnice se připravují na nárůst počtu nakažených nemocí COVID-19, ke kterému může dojít po prázdninách. My dnešnímu dní máme hospitalizovaných teď aktuálně 7 pacientů, všichni jsou s lehčím průběhem a samozřejmě máme připravená i režimová opatření, tak aby jsme mohli otevírat jednotlivá lůžková oddělení, tak aby byli izolováni pacienti, kteří budou mít COVID pozitivní testy. My jsme dostali pokyn pana premiéra, že od 1. září má být ta odběrová kapacita 1000 vzorků denně odebraných a vyšetřených. Na to se připravujeme jak materiálně, technicky, tak i personálně. V současné době ta poptávka je kolem 150-180 vzorků denně, a to včetně teda té odběrové sanity, která jezdí po Plzeňském kraji. Soutěž pro dárce krve vyhlásilo transfúzní oddělení fakultní nemocnice Plzeň. Hlavní cenou, kterou můžou lidé získat, je moderní televizor s rozlišením 4K. Účastníky soutěže se můžou stát všichni dárci, kteří nejvzácnější tekutinu darují během letních prázdnin. Tehdy totiž tradičně klesají zásoby krve kvůli tomu, že velká část lidí je na dovolených. Soutěž končí poslední prázdninový den, tedy v pondělí. Ale i moravské lidové písně. V domově seniorů ve Gdyni bylo veselo. Paní Božena Eberlová slavila 100 let. Pochází od Brna. Většinu života ale strávila v Domažlicích. Já jsem tady kamarádku, která mě pozvala a hned mi dala práci a hned mi dala manžela. Vybrala jsem si toho nejmladšího. Tři mě tady připravila. Velká milovnice tance byla dvakrát vdaná. Dlouhou dobu se sama věnovala lidem ve stáří. A chodili jsme takhle jako sem, jsme chodili za těma starýma lidama a zjistili jsme, co potřebují. A pak jsme se tam říkali na výboru a tak jsme jim něco dali vždycky.
Paní Božena žije tady v domě seniorů ve Gdyni 2 roky. Je suverénně nejstarší obyvatelkou domova. Paní Eberlová je velice společenská, příjemná dáma, svůj věk si užívá a má ráda hezké věci, pečuje o sebe, koupila si na dnešní oslavu i nové šaty. Jsem popřál, aby se dožila tedy věku 120 a více let a tím se stala nejstarší občankou v historii tohoto státu. Jednoznačný recept na dlouhověkost prý seniorka nemá. My jsme rodina dlouhověkých. Tatínek je 93, maminka 89, babička taky. A ještě jsme měli prababičku. No tak já se nic neberu tak moc. Myslím na ty lepší věci, na ty pěkný. Jedno přání paní Božena přeci jen má. Podívat se ještě jednou na rodnou Moravu. Nejkrásnější pohled na svět je z koňského hřbetu. To nám potvrdili i děti, které se účastní jezdeckého soustředění v Oldřichově u Tachova. Máme tu teda i začátečníky úplný a i pokročilí. Pokročilí jezdí sami, začátečníci trénou na lonži, jo, a poslední den vždycky uděláme takový závodky, jako jízdu zručnosti, aby i rodiče se mohli podívat, co se naučili za ten týden. No, naučila jsem se cval a klus a krok a zastavit. A nejoblíbenější kůň je granaboj. Já jsem se tady naučil jezdit na koni. Baví mě i kydat hnůj, i hřbelcovat a jezdit na koni. Děti se kromě jízdy a práce u koní učí i různým výtvarným činnostem. V průběhu týdne mají i celotáborovou hru. Jako velké překvapení je v jezdeckém areálu navštívili i hasiči. V letošním roce se uskutečnily 3 turnusy. Každého se zúčastnilo přes 40 dětí. Tréninkové týdny slouží i jako vyhledávání mladých talentů, kteří se třeba jednoho dne budou věnovat závodnímu jezdectví. Zde v Oldřichově ve firmě Oldstyle funguje jezdecký klub Tachov, který se věnuje sportovní činnosti s zajímavými mladými koňmi z firmy Oldstyle. A je tady samozřejmě jezdecký klub pro děti a členy oddílu. Při tréninku jsme zastihli i nejlepší stávou jezdkyni Terezu Jakubcovou, která se momentálně soustředuje na přípravu mladých koní. Teď se chystáme do Chuchle na závody příští víkend, kam beru mladé koně. Vlastně 2 mladé a 1 staršího, s kterým bych chtěla jet za 3 týdny na velké závody do Rakouska, do Lamprechausenu. Tereza Jakubcová je reprezentantka České republiky. V roce 2018 získala titul mistryně republiky a zúčastnila se i mistrovství Evropy.